Prosím, omluvte mě na okamžik. Táto, rád bych ti představil. Až se vrátím, chlapče. Kam jdeš tam? Podívat se na Barboru. Kam spěcháš? Do továrny. Vy také odcházíte, pane Jiří. Ne, já zůstanu, rozdávaj. Starej se pořádně o své hosty. Neboj se. Všecka děvčata se mě tu líbí, ale ta, kterou si mě chtěl představit, ta se mě líbí nejvíc. Pozor, táto, to je moje děvče. No tak je promiň, no přece. Ten Osten vypadá mladě. Jsem o 4 léta mladší. Za to vypadáš o 10 let starší. Prosím tě, co pořád na mě vidíš? Bohužel nic. Hezký chlapec ten mladý Osten. Viděl jsem už hezčího. 2 tucny, 3, 4 tucny. Kuč! Otci se velmi líbíš. To mne opravdu těší. Nechci si zatančit? Ráda. Naše zásnubní tango. O, kdo už po kostě mi zásnubal? No. Už jsem tady. Klíč. Prosím. Však já to najdu. Emčo, víš co? Přesvědčíme se, jestli šel táta opravdu do strojírny. Výborně. Pojď. Teď který je to knoflík? No tohle, ale nikde nevidím tvého otce. To ta děček asi spáchal zase menší podvůdek. Ale nekřivdil jsem mu. Hotovo. A opravdu. Pustit stroj? Tak co, běží nebo neběží? No ohromně to běží, ohromně to běží. To bych řekl. Prosím tě, proč tohle tvůj otec dělá? Nemá na to dost odborníků? Má, ale jeho koníčkem je dokazovat všem lidem kolem sebe, že všemu lépe rozumí než oni. A daří se mu to zpropadeně dobře. Obdivují ho? Že bych měl žádlit? Já nevím. Pojď. Je, táta už je tady. To je rychlost, co? Táto, rád bych si s tebou promluvil. Víš, se mič, a co máš na srdci, chlapče? Chtěl bych se ještě dnes zasnoubit. Výborně, synu, to je přece slovo.